Dobrý den, mé jméno je Vítězslav Poláček a jsem jednatelem společnosti Decolet. Začal jsem pomáhat tátovi už ve svých 15 letech, kdy jsem vytvořil první webové stránky. Začal jsem pomáhat s montováním vánočního osvětlení na plošině. Pomáhal jsem ve všech různých profesích, až vlastně naplno jsem se přidal vlastně po dostudování vysoké školy. Věnuji se nejvíce zahraniční expanzi a celkově rozvoji firmy Decolet na zahraničních trzích, na to, aby společnost byla stále inovativní, abychom měli nové technologie, abychom přicházeli stále s něčím novým a aby jsme dokázali vlastně stále růst. Naše společnost teda působí na trhu od roku 1997 a zabýváme se vlastně návrhy a tvorbou světelných konceptů, kde vlastně vytváříme na přání zákazníka od prvotní skici až vlastně po kompletní výrobu, realizaci, instalaci až vlastně uskladnění a veškerý jako maintenance nebo veškerý servis pro toho zákazníka. V roce 2022 jsme vyzkoušeli projekt zaměřený na širokou veřejnost a to takový, že jsme vlastně nasvítili místo, které by běžně zůstalo ladem a bylo by v zimě nevyužívané, ale rozhodli jsme se ho nasvítit našimi 3D objekty, našimi světly a vytvořili se z něj místo, kam dorazilo více než 100 000 lidí. Takové množství lidí je známka toho, že vlastně tohle může fungovat i v jiných státech a že dokážeme a že vlastně našimi produkty dokážeme vyprávět příběhy, které dokáží ovlivnit opravdu více než miliony lidí. Decolet nabízí širokou škálu služeb pro naše zákazníky a největší devízou toho je, že dokážeme navrhnout a vyrobit jakýkoliv projekt přesně na míru našim zákazníkům, kdy sledujeme nejnovější trendy, inovujeme, neustále se snažíme, aby naše výroba splňovala co nejlepší parametry, co se týká vlastně výroby, aby vlastně naše technologie byly co nejvýkonnější a nejmodernější. Naše výroba se skládá z několika částí a je velmi specifická, protože vlastně máme vlastní dřevovýrobu, vlastní kovovýrobu, vlastní čalounictví, vlastní kompletaci. Se zabýváme tím, jak výrobky dobře uskladnit, tak aby vlastně nedošlo k jejich poškození. A to všechno vlastně vzniká v prostorách firmy Decolet, které mají více než 60 000 metrů čtverečních. V současné době exportujeme do více než 13 zemí v Evropě, ale poptávky máme z celého světa. V současné době je velice těžké vlastně zvládnout rostoucí poptávku, kterou máme, ale snažíme se postupně rozvíjet i naše vlastně výrobní kapacity tak, abychom byli schopni tyto poptávky vlastně naplnit. Naším cílem je, aby společnost Decolet byla hráčem číslo jedna vlastně na trhu slavnostního a dekorativního osvětlení nejen tedy v České republice, ale i vlastně v dalších zahraničních zemích. Postupně se nám to daří velmi dobře v našich dceřiných pobočkách a stále vlastně usilujeme o to, aby jsme rozšiřovali naše pobočky tedy nejenom na trhu evropském, ale i na trhu celosvětovém. Přestože mezi naše nejvýznamnější zákazníky patří města, obchodní centra a další komerční objekty, naše produkty a služby jsou určeny i pro běžné koncové spotřebitele. A naopak jim se snažíme v současné době přinést novou nabídku pomocí například pronájmu světelných dekorací, tak aby vlastně ten zákazník se nemusel s ničím otravovat, nemusel nic instalovat doma sám a tak dále, ale může si vlastně jednoduše využít naše služby, kdy my přijedeme a instalujeme a zase v lednu deinstalujeme a tím pádem každý rok ten zákazník může mít vlastně novou dekoraci a nemusí se jednat čistě jenom o vánoční výzdobu, ale může se jednat třeba i o svatební výzdobu, výzdobu na párty či jakoukoliv další tématickou výzdobu. Vzhledem k tomu, že společnost Decolet stále roste a stále se ví, tak stále hledá do svého týmu další spolupracovníky, kteří by se chtěli přidat a tvořit tak Vánoce nejenom tedy v Čechách, ale i ve světě. Stále můžeme nabídnout rodinné zázemí, můžeme nabídnout přátelské podmínky a férové jednání. Naší hlavní vizí je proměňovat svět v přívětivější a hezčí místo kolem nás, tak aby nebyla pouze světla rozsvícená, ale aby dokázala vyprávět příběhy.